Dobrý večer, vážení přátelé. Naším hostem studia Beta Svobodného rádia je pan poslanec za SPD Jiří Kobza. Pane poslanče, vítejte opět po čase u nás ve studiu. Dobrý večer vám i posluchačům a děkuji za pozvání. Doufám, že to vydržíte, protože na vás musím prásknout, že máme společný problém a to jsou záda. Protože mě to taky postihlo. Doufám, že se potom zase narovnám, až se zvednu z té židle. No, já taky vždycky musím cvičit. Ale teď už k věci. V poslední době bylo uklidněno veřejné mínění, české veřejné mínění prohlášením premiéra Andreje Babiše, že nepošle za A nikoho do Marrákeše, do Maroka, kde by se měl projednávat globální pakt o migraci, a že nepodepíše Česká republika tento globální pakt. Ale oni jsou ty pakty dva. Ten a o tom druhém, to je pakt, globální pakt o uprchlících, tak o tom se nehovoří. Vůbec se o tom nehovoří a je to přitom zvláštní norma. Ta by se měla v prosinci, pokud se nemýlím, projednávat v New Yorku na valném shromáždění OSN. Je to tak? Je to tak. Oba tyto globální pakty vycházejí z takzvané New Yorkské deklarace, která byla podepsána v New Yorku v roce 16. A která určuje, že do konce roku 18 mají být ratifikovány a uzavřeny oba dva tyto pakty, jak pakt o migraci, tak pakt o uprchlících. A zatímco pakt o migraci, který slouží k tomu, jak migranty lépe přesouvat do Evropy, když to řeknu velmi lapidárně, jak jim na určitých místech v Africe prostě vydávat pasy a koncentrovat je tam a zajišťovat jim dopravu a podobně, tak ten o uprchlících má hodně společného i s úpravou, kterou známe pod termínem Dublin 4, jako prodloužení Dublinské dohody. A zabývá se otázkami jako přerozdělování uprchlíků, zabývá se, už nemluví vlastně o dočasném útočišti, ale mluví o přesídlování, vytváří speciální orgán nadnárodní, který toto bude celé koordinovat a řídit. A je tam těch ustanovení spousta, včetně samozřejmě oblíbené a všude přítomné genderové složky, která určuje, jak se mají správně vzdělávat a chovat k ženám a k mužům a jak prostě všichni musí být velmi opatrní, aby náhodou ty migranty nějakým způsobem prostě neurazili a jak se má bojovat proti xenofobii a jak se má zdůrazňovat prostě pozitivní vliv těchto migrantů na ekonomiku a je tam toho prostě spousta a zatímco se hodně mluvilo díky aféře, na jejíž rozpoutání jsme se podíleli jako SPD, když se ministr Metnar vrátil z Marrákeše a my jsme po něm chtěli, aby nám teda řekl, co tam vlastně dělal. A on říkal, že nic, tak jako jsem se ho potom ptal přímo ve sněmovně, jestli jako předpokládá, že uvěříme tomu, že 60 ministrů zahraničních věcí si jen tak mírných zdírných nebo ministrů vnitra vyrazí do Maroka, dají si tam kafe a zase jedou domů. Jo. Tak to mě přišlo trošku nadsazený. No, tak to je, díky tomu se začalo mluvit o tom globálním kompaktu o migraci. Ale už se nemluvilo o tom, že ve stínu tohoto paktu se skrývá druhý, a to je ten pakt o uprchlících. No a zatímco příští týden by se měl v Marrákeši ratifikovat ten migrantský pakt, což většina zemí už odmítla, tak ten uprchlický naopak se má podepisovat 17. v New Yorku s tím, že většina zemí naopak, nebo všechny země EU, co já vím, tak se chystají ho podepsat. A ono je to totéž. A je to v podstatě ten migrační pakt se zabývá víc tou otázkou jako migrace zvenčí EU dovnitř a ten uprchlický prostě co s těma uprchlíkama v uvozovkách tady v Evropě.
Jo, když už je sem dostanou nějakým způsobem. No ne, ale pokud se nemýlím, a to se vás ptám, tak v tom globálním paktu o těch uprchlících se zároveň uvádí, že se nejedná jenom o uprchlíky před válkou, ale že se jedná i o uprchlíky před třeba globálním suchem, ano, nebo před chudobou a před chudobou a především před násilím v rodině a podobně. Tak, nehledě na to, že stačí, aby prohlásili, že ve státě, kde se nacházejí, se cítí být nikoli v bezpečí. To znamená, že ten pakt o uprchlících, jestli se nepletu, tak v podstatě legalizuje, tak jak to myslel Dublin 4, všechny ty uprchlíky. Hmm. No, tady je na tom zajímavá ještě jedna věc, že když se o tom nemluví a ani zástupci České republiky, pokud vím, tak nevyjádřili sebe menší nesouhlas tady s tímto paktem, tak je to pakt, který jde přímo proti několika usnesením poslanecké sněmovny, u kterých jsme byli. Například, že sněmovna vyzývá vládu, aby odmítla přerozdělování migrantů, aby odmítla systém kvót. Vyzývá vládu, aby návratovou politiku do zdrojových zemí migrace podmínila, aby tou spoluprací vlastně při návratové politice podmínila poskytování rozvojové pomoci a podobně. Když to ten pakt o uprchlících už mluví o návratové politice pouze na bázi dobrovolnosti. To znamená, že to znamená, že už to nejsou uprchlíci, kteří se sem potřebují schovat, než se u ní přestane střílet. Jo. Je to přesídlení v podstatě. Je to v podstatě přesídlení, je to druhý způsob migrace. Ano, je to prostě stejný vlk, akorát zabalený do jinak barevný ovčí kůže, když to řeknu. Ale o tom se vůbec v našich mainstreamových médiích nehovoří. Ptám se, hovoří se o globálním paktu o uprchlících ve sněmovně, anebo se o tom taky taktně mlčí? A jaký je postoj premiéra? Já jsem předminulý týden, jsem chtěl zařadit mimořádný bod na zasedání sněmovny, abychom požádali vládu, že sněmovna žádá vládu, aby nám řekla, jaký je stav a stanovisko právě k tomuto uprchlickému paktu. A bohužel zařazení tohoto bodu bylo hlasy téměř celé sněmovny, včetně ANO a včetně jak koaličních stran, tak těch opozičních, Pirátů a podobně, to jsem byl přehlasován a nebylo to tam zařazeno. Takže zase je dobře vidět, kdo vlastně tady tu migraci podporuje a kdo ne. Taky nesmíme zapomínat, že to, co se děje teď, je důsledek všech těch různých paktů a deklarací a smluv, které podepsala Sobotková vláda, ve které premiér Babiš a hnutí ANO vlastně hráli významnou roli. A nikdo proti tomu neprotestoval. A nikdo z nich proti tomu neprotestoval. Ano, přesně jak říkáte. A my v podstatě teď se snažíme veškerýma silama, které máme, zastavit to přerozdělování moci, protože všechny tyto smlouvy dohromady o ničem jiném nejsou, než že se snaží přesunout moc od volených orgánů na neziskovky, protože každá z těchto smluv určuje, že budou vytvořeny nějaké speciální organizace, které to budou řídit, koordinovat a vlastně nebudou ani volený, ani odvolatelný, bude to takový ten polostátní nějaká organizace, která se bude řídit Bůh ví jakými zákony, možná něco jako evropské hodnoty například, že jo? Ano. Člověk tísní, například. No, Člověk tísní je neziskovka de jure, že jo. No, ale jsou všechny neziskovky. No, nevím, jak jsou na tom ty think tanky a takovýhle, že jo, který pracují na ministerstvech a říkají jim, co mají dělat, jako ty evropské hodnoty třeba. Ale, takže dochází k přerozdělování a já z toho mám takový dojem, že prostě Evropská komise ví, že je velká šance, že prohrajou volby. A to znamená, že Europarlament ovládnou euroskeptické strany a vlastenecké strany a tím pádem ta absolutní moc Evropské komise zmizí. Tak teď tu moc se snaží prostě přesunout někam jinam, aby ji v podstatě zakonzervovali právě do těch neziskovek, aby celý ten šílený feministický ultralevicový projekt zničení Evropy prostě fungoval dál s tím, že na ty neziskovky už nikdo nedosáhne, protože když
tam přijde někdo nový, nová vláda, nový eurokomisař a podobně, tak budou ve stejné pozici jako prezident Trump, že když bude chtít něco zasáhnout, tak v ten moment na něj vyjede 40 advokátů a budou ho soudit všude možně po světě, jenom aby tomu zabránili. Jo? Takže prostě tady jde ty projekty, které jsou, to znamená pakty o migraci, Istanbulská smlouva, prostě všechny mají společného to, že vlastně zaprvé odebírají pravomoci národním státům a ty pravomoci přes Evropskou komisi vlastně jakoby přefiltrovávají do těch neziskovek. No a tomu my se snažíme zabránit. Ale bohužel teda bývalý premiér Sobotka toho stačil popodepisovat tolik, že já upřímně doufám, že ho za to někdy někdo odsoudí. Teď se vrátím k té Istanbulské úmluvě, o které jste zmiňoval. To je klasika, protože tam podle Evropské komise je ustanovený ten orgán Grévio, který by měl tento orgán ve všech členských zemích, které podepíšou Istanbulskou úmluvu, a v podstatě je to totéž jako všechny tyhle ty globální pakty, tak ty by měly v těch zemích vytvářet neziskové organizace, které de facto budou nad zákon, nad policií, nad soudy, nad volenými zástupci. Protože ty neziskovky budou mít právo jít do domu a ukrást dítě, aniž by tam byl příkaz soudu, aniž za přítomnosti policie a tak dále. A to je to největší nebezpečí, a jak říkáte, tak je to ve všech těch smlouvách. Tak já se ptám, jak je možné, že toto nebezpečí, kdy se předává moc volených zástupců lidu jednotlivých členských zemí Evropské unie, se jim bere a dá se to nějakým neziskovkám placených od bůhví odkud, které si tady budou dělat, co chtějí? No, to je dědictví takzvané té občanské společnosti, kterou tady začal zavádět bývalý prezident Havel. A jde o ten střet mezi demokracií volenou a takzvanou liberální. Já jsem donedávna ještě netušil, že existuje víc demokracií. Pro mě byla demokracie jenom jedna. Když je někdo zvolený, tak je zvolený, šluz prostě tím to končí na 4 roky. A když to bude dělat špatně, tak za 4 roky se zvolí někdo jiný. Ano. Jo, to jsem si myslel naprosto naivně. Jo. A teď zjišťuju, že přímo volený prezident, kterého zvolil 2,5 milionu voličů, je málo demokratický pro nějaký 400 aktivistů, který prostě halekají na náměstí a křiče, že to není jejich prezident. Jo? To je, takže v podstatě celý ten soubor je o tom, že se popírá demokracie v této zemi, protože v momentě, kdy přestanete respektovat výsledky voleb, přestanete respektovat lidi, kteří jsou zvolení, víte, jaký byly protesty proti volbě Petra Štěpánka do Rady ČT, jaký byly protesty proti volbě poslance Ondráčka, když měl dělat šéfa komise pro kontrolu GIPS. Ale on byl zvolený jako plnohodnotný poslanec, tak jako kdo chce rozhodovat z těch aktivistů na ulicích, který poslanec je rovnej a který ještě rovnější, který může být zvolen do nějaký funkce a který nemůže být zvolen do nějaký funkce. No, samozřejmě tradiční strany takzvaného demobloku se snaží toto rozdmíchávat ještě a vybičovávat i to vážně dál. Takže otázka moje, kterou si kladu teď už jako delší dobu, kde je krucinál ta demokracie u nás? To tady není a ona není v podstatě nikde. Protože demokracie se už dávno před lety změnila na demokraturu, jak já to říkám. Ale pane poslanče, teď vidíme, že proti tomu všemu, o čem se tady bavíme, protestují a vehementně protestují žluté vesty ve Francii. Naše mainstreamy to tam uvádí, že jsou to pouze protesty proti pohonným hmotám, ale ono to tak není, protože Macron tam zvednul daně tak, aby uplatil právě ty migranty, že Francie má dnes nejvyšší zdanění na celém světě. Mimochodem Česká republika je v nejvyšší desítce taky, takže my nejsme o nic moc pozadu. Ale myslíte si, že ale oni tak ještě dodám. Oni se doobávají, Francouzi, že se ty demonstrace v podstatě zvrhnou v takovou, jak bych řekl, revoluci. Pan
Macron vyzval armádu, aby šla proti těm demonstrantům, a armáda mu zdvořile odpověděla, že na to nejsou vycvičení, že teda odpověď byla chladná, uvedli mainstreamová média. Takže se do toho zasovat nebude. Myslíte si, že je toto poslední možnost, jak by lidé prosadili znovu vládu práva a demokracie ve své zemi? Protože tam taky není. No, nezapomínejme, kdo Macrona zvolil. Samozřejmě, zvolili ho ti, kteří tam už mají to bydliště a jsou takový tmavší pleti. Ano, protože těch... Je tam 14%. Já nevím, 5 milionů muslimů, kteří ho volili, tak ano. Samozřejmě jim je hodně dlužen. Za druhé, jsou to ty naprosto nesmyslné ekologické projekty, které si navymýšleli společně s Německem a které samozřejmě stojí spoustu peněz. Nesmyslné, jste řekl správně? Protože v momentě, kdy začnete zavírat atomové a uhelné elektrárny, tak vám nezbude než svítit loučema, protože solární energii v noci nemáte. Když žijete v zemi jako u nás, kde občas fouká, občas nefouká, no tak si troufnu říct, že budete nahranej. No a oni, ty Francouzi, no, už tam nemají ani moc lesů, takže si nemůžou ani topit v krvu. Co se týče tý revoluce jako takový, tak já už jsem dávno psal, že prostě ten Západ je tak daleko, že návrat k normální demokracii už nebude možný demokratickými prostředky. Nebude možný. Už jsem to napsal, je to asi 4 roky, jo, když jsem viděl, kam se to řídí celé. No a samozřejmě teď je otázka, kam se to bude vyvíjet dál. Že jo, protože už Macron prostě zkouší kličkovat s tím, že říká, že se toho zmocnili radikálové, že toho využívá Le Penová, a pak, že tam byly zase levicoví radikálové, a prostě furt se to snaží nějakým způsobem bagatelizovat a nějakým způsobem v podstatě to znevěrohodnit. Ale podle statistik, které jsem viděl, tak v podstatě ty žluté vesty podporuje 73% Francouzů. Takže teď je otázka, co bude dál. Buď to utopí v krvi, nebo Macron odstoupí. Marine Le Pen prohlásil minulý týden, že takhle, ten představitel žlutých vest prohlásil, že to není politická akce, že to je akce ze zdola, že to je akce lidí, kteří chtějí návrat slušného života ve Francii, tak, jaký se tam žil před tou migrační vlnou. V podstatě to je protest nazvaný jiným způsobem, ale je to proti migraci. A Marine Le Pen, nejenom, je to i proti tomu zbídačení toho národa. A zbídačení, ano, no samozřejmě, ale to má souvislost, protože oni musí být zbídačení, aby bylo peníze na ty dávky, protože já jsem viděl protesty těch migrantů, bylo to na Facebooku někde, nebo na YouTube, já teď nevím, kde oni řvali, že jim almužna 850 euro za měsíc při jídle, bydlení, otopu, oblečení, všechno dostávají, takže 850 euro je almužna, že oni chtějí 3000 euro. No a na to musí někdo vydělat. A proti tomu protestují ty lidi. Takže myslíte si, že budou úspěšní? Dneska už jsem četl před vysíláním teďka, že už začaly zase ty protesty, každý víkend to je, takže už zase v Paříži hoří nějaká auta, protože jsou tam samozřejmě tam mezi těma žlutýma vestama je hodně provokatérů taky. Samozřejmě. To je celkem jasný. Nejlepší způsob, jak to celý zdiskreditovat. Ano. A moje otázka, jak to vidíte vy jako zkušený diplomat, který tou geopolitickou problematikou je obeznámen další dobu. Jak vidíte výsledek těch bouří ve Francii? Tak logický způsob by byl, že padne vláda a budou předčasné volby. To by měl být demokratický způsob. Ale ten prezidentský stát. Ten druhý scénář samozřejmě je daleko, daleko horší, že prostě ty nepokoje se budou stupňovat, až přerostou prostě do nějakých otevřených krvavých konfliktů. Což samozřejmě by byla pro nás asi nejhorší varianta, protože v ten moment víte, že stejné protesty už probíhají v Německu a Belgii. Ano. A pak bude jenom otázka, kdy se prostě vlny uprchlíků právě před tou občanskou válkou de facto začnou převalovat přes Krušné hory. My taky nesmíme zapomínat ale na jednu věc, že Francouzi měli 2 roky výjimečný stav, pak ho zrušili na základě toho, že změnili zákon o policii, takže v podstatě všechno zůstalo stejné, akorát se to nejmenuje výjimečný stav. Stejně jako u nás chtějí snížit kriminalitu tím, že se zvedne hranice trestného činu z 5 000 na 10 000. Ano, ano.
tak takovouhle kosmetickou úpravu to udělali. No a teďko v podstatě znamená to, že už 3-4 roky v té Francii ty poměry jsou skutečně napnutý. A fakt je ten, že těm lidem asi se tam už skutečně nežije dobře. A v momentě, kdy prostě už se začínají dostávat do červených čísel, jak se snaží, tak potom už je otázka, která už tady několikrát zazněla v našich dějinách, že nejhorší jsou lidi, kteří nemají co ztratit. Ano, já jsem tam slyšel, bylo to teda psaný v překladu do angličtiny, protože já francouzsky neumím, ale tam mluvil jeden z těch řečníků a tam na tom YouTube to bylo přeloženo v podstatě, že ti lidé z takzvané kdysi střední třídy se dostali na hranici chudoby a že už oni při těch předpokládaných zvýšených daní by se nemohli uživit. Ono už jim nic jiného nezbývá. V pondělí já jsem měl přednášku na Hovorech na pravici právě na téma Česká republika v područí globalizace a jak z toho. Jo. A právě jsme se tam zabývali, bylo nás tam víc, byl tam pan Stejček, byl jsem tam já, byl tam pan Semín a bylo nás tam ještě víc. A zabývali jsme se právě tím, protože likvidace střední třídy tím, že se převalí do té chudé, tak to je jeden ze základních charakteristických znaků globalizace. Výsledků globalizace. Ano, globální chudnutí. Jo, protože globalisti nepotřebují střední třídu. Oni potřebují, aby střední třída zmizela, aby se jim uvolnil ten trh. Ano. Takže jako zbídačení střední třídy je naprosto logický a zákonný vývoj, který konec konců v určitém zpomalení můžeme sledovat tady u nás. No samozřejmě, protože vezme si ne to, jak se postupně zvyšují ceny. Vidíme to, ti, kdo chodí nakupovat pravidelně, tak vidí, jak aniž by se to někde psalo, jak ty ceny rostou pomalu nahoru. A na druhou stranu se podívejte oni, jakým způsobem se pohybují naše mzdy, protože těm lžím o té průměrné mzdě 31,5 tisíce, tak tomu snad dneska už nevěří nikdo, protože tam do toho jsou započítaní lidi, kteří mají třeba měsíční příjem 1,5 milionu. Takže to je rozdíl. Ale myslíte si, že se ta vlna těch protestů proti likvidaci Evropy, že se přelije například do Itálie, tam už je taky situace třaskavá? No, myslím, že zrovna do Itálie se nepřelije, protože v Itálii Liga Severu a Matteo Salvini začali dělat konečně rozumnou politiku pro Itálii, pro obyčejný Itálii. Ano, a ne pro migranty a ne pro různý neziskovky. Ale jde to pomalu. Jde to pomalu, ale ty lidi vidějí, že prostě už tam někdo vystupuje, že už je někdo hájí, že prostě už se někdo o ně stará. Jo, že už prostě už je nějaký začátek, něco už se pohnulo. Když to v té Francii, tam to nevidějí, tam vidějí akorát tu beznaděj, prostě, že všichni, co jsou u moci, v podstatě tak na ně kašlou. Kolaborují. A maximálně do toho bláta ještě víc přišlápnou. Takže to si myslím, že je poměrně zásadní rozdíl. No. A teď mi řekněte, pane poslanče, co by se stalo, protože jsme základní otázku nezodpověděli původně položenou, jestli si myslíte, že premiér Babiš a prezident Zeman podepíší migrační pakt o uprchlících v tom New Yorku, nebo jestli tam pojede ministr vnitra Hamáček nebo ministr zahraničí Tajterlík Petříček. Nevím, tuto informaci nemám a netroufám si odhadnout. Každopádně my vycházíme z toho, my v SPD vycházíme z toho, že náš azylový zákon je velmi dobrý, velmi kvalitní. Kromě toho jsou zde ženevské konvence o uprchlících, takže v této kombinaci jsou pravidla naprosto jasně daná a žádné další formy různých dohod a zákonů a smluv a dozorů hlavně nepotřebujeme. A navíc, jak už jsem říkal, ty smlouvy jdou v přímém rozporu v protikladu k usnesením, které přijala sněmovna. Jo. Na to oni kašlou. Je tady sice nadřazenost evropského práva nad národním, jo, ale Lisabonu. No, ale myslím si, že v podstatě to by měl ten fakt, že to jde proti usnesení sněmovny, by měl stačit k tomu, aby to premiér nepodepisoval. Uvidíme. Oblíbený argument. Já už jsem totiž
v září, když byla první velká debata ve sněmovně na základě mimořádného bodu o migraci, tak jsem navrhoval, Tomio navrhnul odstoupení od migračního paktu a já jsem navrhoval odstoupení od od New Yorkské deklarace. Jo, celé, od toho prapůvodního základu vlastně pro oba dva tyto pakty. No. Byli jsme přehlasováni, zase prostě hlasy vládní koalice plus Pirátů, plus nějakých dalších ještě těch menších partají demobloku. Nicméně měsíc a půl potom Babiš otočil, když věděl, že prostě Maďaři nepodepisují, Dánové nepodepisují, Rakušani nepodepisují. Dokonce Trump v USA. Slováci, Trump to nepodepsal, že jo, Australani. Takže potom teda otočil, anebo si to možná přečet a zjistil, co to je zač. No a jako je to ten pakt o té migraci není hrozný tím, co tam dělá jako s těma migrantama, že to, ale tím v podstatě, že zase přerozděluje, vnucuje, prostě ty státy zase ztrácejí tu nějaké svoje národní pravomoci a zase prostě to budou nějaké neziskovky, které budou říkat, v podstatě, jako nevolený, neodvolatelný. Jo. Ale další, vracím se k té Istanbulské úmluvě, tam se uvádí... My jsme jediní, kdo proti ní vystupují. Takhle, proti Istanbulské úmluvě vystupuje víc lidí samozřejmě, ale co se týče toho paktu o uprchlících, tak to jsme zase jediní. No. Nejdřív se chci zeptat o té Istanbulské smlouvě, nebo úmluvě. Tam samozřejmě se uvádí o tom, že platí i ženevské konvence, to znamená, když jakákoliv žena kdekoliv na světě prohlásí, že se ve své zemi necítí bezpečná a může jít jenom o její pocit, jak tam uvádějí, tak je ten stát, který toto úmluvu podepíše, povinný si přijmout a zabezpečit samozřejmě. Ale, protože jste tady zmínil ženevské konvence a v ženevských konvencích se také píše, že se státy zavazují scelovat rodiny. To znamená, že ona sem přijde jedna žena, příklad uvádím, ale nejedná se o ženu, může se jednat o muže. A podle ženevské konvencí sem přijde 30-40 členů její rodiny. A za chvíli jich tady máme plno. No, tak to byl známý vtip, který koloval po internetu, že paní europoslankyně Šojdrová přiveze z Afganistánu 50 syrských sirotků s rodinami. Ano, čet jsem. Ale co bychom mohli dělat? Ale to může dojít až do takového extrému, že ona uteče, že utíká před násilnickým mužem a potom v rámci scelování rodiny se ho tam přiveze. Ano. Přesně tak. Bohužel je to všechno obrácený. Ono to je všechno. Všechny tyhle ty smlouvy jsou v podstatě vedeny jedním cílem a to je zničení té Evropy. A já se ptám, co mají občani dělat, aby tomu zabránili. Protože pokud, vy jste sám říkal, že 17. prosince by se to v New Yorku mělo podepisovat pakt o uprchlících. Jestliže to tam Babiš nebo jeho ministr vnitra Hamáček nebo ministr zahraničí Tajterlik Petříček, protože to je něco neskutečného, ten Petříček, podepíše, no tak co nám potom zbývá? Povstat? No, pro začátek bych asi volil tu variantu, aby lidi povstali a šli volit k eurovolbám, aby to nedopadlo jako v loni, že vlastně 3 měsíce před eurovolbami probíhala v České televizi kampaň, kde... V loni, před minulými. No, minulými, do minulých voleb, no. Kde vysvětlovali, jak jsou europoslanci skvěle placení a jak vlastně nic nedělají, protože nic nemusí dělat. A že tam ani nehájí zájmy České republiky, protože jich tam je jenom pár a stejně by nic neobhájili proti těm 700 ostatních poslanců. A že i když jich je tam jenom pár, tak ještě jsou v rozdílných frakcích, které hlasují proti sobě, takže stejně ještě se eliminují tady tím. A takže vlastně jsou tam úplně na nic. No a když tohle to bušili do lidí 3 měsíce, tak spousta lidí si řeknou, tak když to je na nic, tak já půjdu radši okopávat mrkev. Jo, a tím pádem se tam dostali lidi, kteří šli z partají, kteří mají velkou členskou základnu a jim to stačilo, protože tam dohromady nikdo nepřišel k těm volbám. Pan Štětina, pan Polčák a podobní. No. Ano.
Takže v první řadě je jít volit k eurovolbám, aby byla jistota, že se tam dostanou lidi, kteří jsou realisti, kteří jsou vlastenci, kteří jsou prostě tam od toho, aby skutečně hájili zájmy České republiky a ne proto, aby podporovali zájmy Evropské komise. Jak to říká paní Jourová? Protože ono už vlastně v těch výběrových kritériích pro člena Evropské komise je, že to musí být člověk, který vyznává evropské hodnoty. Takže už jako když ten člověk přijde jako euroskeptik, tak je vyřízený, protože ho nemůžou vzít. Jo, tam můžou vzít jenom ty, kteří s ním souhlasí. My jsme to konec konců viděli za komunistů a naši rodiče to viděli za nacistů. Kdo nebyl nacista, prostě tak se na určitou pozici nedostal. Zeptám se vás teďka takovou provokativní otázku. V první řadě musím uvést, že od samého začátku já jsem, a přiznávám, jsem jediné volby, které jsem ignoroval, byly volby do Europarlamentu, protože jsem tam neviděl, nikdy jsem tam neviděl kandidáta, kterého bych mohl volit a kterému bych mohl věřit. Neviděl. Tak jsem nešel volit. Než abych dával hlas člověku, kterému nevěřím, tak jsem nešel volit. Už jsem tady říkal dvakrát, opakuju to po třetí. To je to tež, jako kdybyste ho volil, že jo? Samozřejmě, ale když nemám koho volit, tak přece nebudu volit člověka, o kterém vím, že stejně zrazuje. Teď je situace jiná. Teď by tam měli přijít kandidáti, o kterých se budu domnívat, protože nikdo to nemůže vědět, že budou skutečně zastupovat zájmy českého občana, českého národa a české země. A proto taky budu volit. Ale moje otázka zní, pane poslanče, je známo, že v evropských poměrech se poslanci, kteří se v podstatě, řeknu, stavějí na zadní, tak jsou uplaceni a najednou se změní. Klasickým příkladem je anglický europoslanec někdejší Nigel Farage, který se vehementně stavil proti Evropské unii, který byl duchovním otcem Brexitu, dneska vystoupil ze strany UKIP a dneska tvrdí, že to byla chyba, že jedině Evropská unie může Británii zachránit, protože byl zřejmě nějakým způsobem ovlivněn. Domníváte se, že ti evropští poslanci těch národoveckých stran napříč Evropou budou pevní jak skála? No to je pošajstvý. My jsme součástí frakce ENF, jako jediná neparlamentní strana. To znamená, i do těch eurovoleb budeme postupovat stejným způsobem vlastně jako ty naše partnerské strany, to znamená Marine Le Penová, Strache v Rakousku, Salvini v Itálii a další. Takže tam si myslím, že ten způsob té kampaně bude asi stejný. Ovšem, je ryzí spekulace uvažovat, co vedlo ke změně postoje mojich poslanců. Já to nevím, jak říkala moje babička, nesvítil jsem jim tomu. A můžu mluvit aspoň jenom za nás v SPD, protože my máme jednu takovou vlastnost, kterou ty ostatní partie většinou nemají. My jsme chudí a počestní. Takže nejsme zase tak hamižní jako, a jsme dost kompaktní, takže já si myslím, že se těžko asi podplácíme. No. Takže mě teda nikdo nepodplácel ještě. Kandidáty za SPD, kteří budou, no. Tak tam je lze předpokládat, že budou nepodplatitelní. Lze to předpokládat? Já si myslím, že můžeme předpokládat, že tam půjdou lidi, kteří budou mít naši důvěru. Další taková otázka, to by mě zajímalo vás jako poslance. Tady nám lidi psali, abychom vám, už jsem to říkal Tomiovi, abychom vám se SPD snažně vás poprosili, dostaňte se nějakým způsobem k prezidentu republiky, protože on prohlásil o Istanbulské úmluvě, že přece to je jenom proti násilí ženám v rodinách a že to vůbec není žádný problém a že nevidí důvod, proč by to nepodepisoval. On snad nečet kompletně všechny dodatků tu Istanbulskou smlouvu. Pane Kapale, těch smluv je tolik, že to prostě nejde. To se nedá přečíst.
to se musí dělit, musí být přenos odpovědnosti, musí být lidi, kteří to zpracují, udělají z toho nějaký výcus, navrhnou stanovisko a podobně, protože ať je prezident jakýkoliv, tak prostě to jsou desítky kilogramů prostě tiskovin, jo, který by musel přečíst tady k tomu všemu, protože ta architektura vlastně těchto evropských smluv je taková, že vlastně se udělá nějaká deklarace na začátku, že se něco bude podporovat nebo budeme chránit migranty. Jo. Deklarace krásná, není to nic proti nikomu, nikoho to nezavazuje. Že jo. Pak bude další deklarace, že by bylo dobrý dávat jim dobrý jídlo. Pak bude další deklarace, že bude dobrý jim poskytnout nevím, autobusy na cestu a tak dále a tak dále. Furt jsou to jenom deklarace, ale v určitém momentu ta poslední deklarace je o tom, že se přihlásíte ke všem těm deklaracím, které byly před váma. A když ji podepíšete, tu poslední deklaraci, tak vlastně z těch všech deklarací uděláte závazný a vymahatelný dokument. No jo. Právě proto hovořím o tom, zdali někdo by se dostal k prezidentu republiky. Ne, takže opravdu těžké. A vysvětlil mu, co vlastně v těch smlouvách je. No, takže je opravdu těžké prostě tohle všechno sledovat, protože ty smlouvy jsou všechny jalový o ničem a vždycky je tam jedno, dvě slova, o který jde doopravdy. Já vím, já předpokládám, že prezident republiky má dostatečně fundovaný a široký tým, že by mohl to zpracovat, ale nicméně ta otázka, kterou pokládají naši posluchači, je, zdali máte možnost jako SPD se dostat k prezidentu republiky a varovat ho před tou Istanbulskou a další smlouvou a dalšími. Tak to mi s ním mluvil, není to tak dlouho, takže já si myslím, že tato varianta určitě je. Já jsem ho o to žádal taky a teď teda nevím, že by měl prezident přijít někdy do sněmovny. No, on by měl přijít do sněmovny podpořit rozpočet. No, ale ten bude až po 17. No, ten je až příští středu. A tady to má být, pokud se pamatuju, tak 17. podepisováno. No, takže ano. Je na to 10 dní. Hmm. Je to velice, velice obtížné, protože já si neumím představit, co by následovalo. A zeptám se vás na další věc, pane poslanče. Jak je možné, že dodnes lidé berou Piráty jako protestní stranu? Když oni se všemi svými činy hlásí k migrantům, k vítačům a podporují migraci, dokonce jsem četl vyjádření pana Bartoše, že naše ekonomika se bez jejich pracovních sil neobejde, přičemž vím, podle německých serverů alternativních a podle vyjádření německé ministryně práce, že 0,4% migrantů v Německu... Pane Kapole, rozlišujeme legální migranty a nelegální migranty. Protože těch legálních v České republice je 530 tisíc. Ale to nejsou muslimové, to je muslimští migranti, ano. To je specifický etnikum. Mluvil jste o migrantech jako takových. Jo? To znamená, že my z hlediska počtu obyvatel patříme k zemi, která absorbovala téměř největší počet legálních migrantů. Na počet obyvatel. A to je jeden z hlavních argumentů, proč vlastně odmítáme brát ty nelegální, protože tak nemáme k tomu ani potřeba. Ale samozřejmě fakt je ten, že jako tady zadarmo živit a starat se no vlastně služit těm nelegálním migrantům, to není dobrý nápad. Já o těch legálních migrantech vím, ale to jsou migranti, kteří nedělají problémy, řekl bych tak, jo, teda samozřejmě žár, každé entity nevyhazujou se do povětří, nemordujou děti, když se zakoukají do někoho jiného, než jim povolají a podobně. Přesně tak, ale jsou to třeba, nejvíc tady máme Ukrajinců a to jsou lidi, kteří vyznávají stejné hodnoty životní, jsou to křesťani, nebo zešli z křesťanských, proto máme tady ale i Číňanů hodně, máme tady hodně Vietnamců. A ty jsou z naprosto jiné kultury, ty s křesťanstvím nemají co společného a taky nedělají tyhle ty věci. Tady se o migraci, o to je nebezpečné migraci, vy jste znalec Koránu, tak to musíte potvrdit. Ti se jdou ovládnout tu naši zemi, tu naši Evropu. No ale oni ovládají, když všichni ti vítači, kteří jim prostě posluhují, dávají jim všechno, starají se o ně, dávají jim peníze, že jo, takový, tak oni jenom utvrzují v tom, že sem přišli vládnout, protože... No ale to jsou i Piráti přeci, proč mají takovou popularitu? Pane Kapale, extrémní levice přece vždycky byla internacionální.
Mně se spíš zaráží ta podpora, protože podle všech těch výzkumů, když jsou zmanipulované, tak piráti lezou nahoru. Za co? Proč? Teď nic nenavrhují, nic to, nedělají. To je pravda, ale zase na druhou stranu si uvědomte, že levice ovládá i školství. To znamená, že klasický příklad, mám známého, ten má dva syny. Jeden je student na Filozofické fakultě v Praze u Univerzity Karlovy, volič pirátů, chodí na přednášky do kliniky, vítač migrantů, prostě multikulturalista, prostě a jako takový to člověk. I druhý syn je truhlář, vlastenec, volič SPD. Jo. A rozdíl mezi těma dvěma je v tom, že ten první prošel 4 roky školství na střední škole a 4 roky na té vysoké škole. A jehož součástí je i ta indoktrinace, nebo trvalá indoktrinace. A konec konců vidíte to i dneska, když si pustíte jakýkoliv dětský kanál, tak ve všech pohádkách musí být aspoň jedno, dvě černý děti. Všude prostě ten multikulturalismus do toho jako je vkládaný pořád a to podprahový poselství tady pořád je. A to školství samozřejmě má dopad na ty preference i pirátů. Protože podívejte se, Člověk v tísni dělal na 38 školách svůj projekt Jeden svět na školách. O té multikultuře a nutnosti pomáhat imigrantům a takový. No a potom před volbama, které byly na podzim, tak na 36 z těchto škol, aspoň podle toho, co bylo uvedeno v médiích, dělali takzvané studentské volby, aby si studenti vyzkoušeli, jak se volí, jak se pracuje v komisích a takovýhle. Jo? No a výsledek těch voleb byl, že ty studenti volili, jestli si dobře vzpomínám, Piráty a Topku. Já tomu rozumím tomu celému tak, že v podstatě ty studentské volby sloužily jako test, jestli ta indoktrinace toho programu Jeden svět na školách, jestli se povedla nebo ne. A vypadá to, že se povedla. Přesně, ale to je přesně to, před tím my varujeme. My tvrdíme jednu věc, že rodiče by měli těm dětem, které chodí do školy, tak by jim měli vysvětlovat skutečná fakta. Já jsem se nedávno, mi poslal nějaký náš posluchač, témata, kterými disertační práce od bakaláře až po doktoranda. A tam jsou neskutečná témata, například genderově nevyvážený seriál Simpsonovi. A ta studentka, kterou ke oponentura nějaká profesorka, která měla 3 tituly před a 5 titulů za, tak ta jí nakonec ten magisterský titul uznalý, jo? Ale to jsou věci, které by vůbec se na těch školách neměly vyučovat. Prosím vás, když na jedné škole nejmenované dostali děti za úkol porovnat Hitlera a Okamuru, tak jako, co byste po nich chtěl? Ale to je trestné. No, je to na hranici trestnosti, naši právníci to prověřují právě, takže já doufám, že s tou udělají aspoň něco. A nebo pokud děti zkoušejí nebo děti učí, jak mají správně poznat, jestli tatínek je nacista nebo není. Jo. Tak samozřejmě ta indoktrinace pochází prostě už od těch nejmenších školek a člověk musí být velmi, velmi obezřetný a vyptávat se, co ty děti dělají, co se učili, co se neučili a tak dále, aby měl nějakým způsobem kontrolu, protože jinak ty děti skutečně... Víte, před 100 lety došlo k bolševické revoluci v bývalém Rusku. Ta situace byla úplně stejná, protože taky bolševičtí funkcionáři a aktivisté a komisaři chodili všude možně a učili malé děti, že se mají dívat okolo sebe, jestli tatínek náhodou neukryl pytel s obilím, aby měli co jíst. Pavka Korčagin. Ano, Pavka Korčagin. No a když si uvědomte, kolik takových Korčaginů vlastně vychovávají tyto naše neziskovky. Ty metody, které používají, jsou úplně stejné, jako používali ti bolševici v roce 18. A jako to používali od roku 33, 34, respektive nacisti. Protože vedoucí nacismu, Hitlerjugend Baldur von Schirach prohlásil,
na norimberském nějakém sjezdu, dejte mi 2 roky a mládež bude čistě nacistická. 2 roky. Hmm. Protože je tam, a teďka to tady máme, ale my tady máme, pokud já se nepletu, tak máme tady ještě platný zákon o tom, že školy nesmí být politické, že jsou apolitické a že se tam nesmí dělat žádné politické školení ani žádná politická, řekl bych, vymejvárny. Jo? No, nešlo by to tímhle způsobem nějakým zarazit? Tam je otázka, že základní školy ovládají okresy, střední školy ovládají kraje, ty učební osnovy jsou velmi pružné, takže ten ředitel má velké možnosti si je upravit podle sebe. No a samozřejmě ty školy jsou skutečně, řekl bych, primárně určené k propagandě spíš než k výuce, protože když se podíváte na úroveň vzdělání těch dětí, které odcházejí po maturitě, odcházejí prostě z těch škol, tak to by jeden zaplakal. On sice odchází jako přesvědčený multikulturalista a ekolog a prostě má to genderově srovnaný, ví, že je 73 pohlaví a že když se mu nebude líbit být klukem, tak se může změnit pohlaví na holku, protože je to jeho právo přece, že jo, a zdravotníci mu to zaplatí. Ale když se ho zeptáte, jestli pozná v hrách od pšenice, nebo jestli pozná prostě žulu od vápence, tak... A nebo pělník od rašple, no, tak to nepozná. Tak bude nahraný, no. Je to špatné, ale mě se lidi ptají... Že byste po něm chtěl Pythagorovou větu. No, tak to už vůbec ne. On by třeba řekl, že hůl do vody ponořená, zdá se být zalomená. To je to. Takže takhle jsme se dělali srandu z Pythagorovy věty. Ale tady se mě lidi, co proti tomu dělat? Pane poslanče, co proti tomu dělat? Tak, pane Kapale, já jsem demokrat. Ten volební, ne ten liberální. Jo? Takže pořád je tady možnost prostě využití voleb. A teď těch možností, on je to možná takový jako osudový znamení, že teď vlastně ještě další 3 roky, 4 roky vlastně budou každý rok nějaký volby, tak občani jako mají v ruce ten úžasný kus papíru, který když třímají cestou do volební místnosti, tak politici se potí a přemýšlí, jestli náhodou zítra už se nebude balit. A já si myslím, že by tuto možnost měli využít, že by měli pochopit, koho volí a co jim vlastně ten člověk přináší. Jako v momentě, kdy Piráti jdou do voleb s heslem Pusťte nás na ně a sotva jako je po volbách, tak říkají, my budeme opozice. No. Jo, to znamená, že nechtějí žádnou zodpovědnost, nechtějí o ničem rozhodovat. Sice do lida z čeho mluví, ale tu odpovědnost za to chtějí, aby nesl někdo jiný. No. Jo? No. Takže ať si jako lidi uvědomují, koho volí a proč. Kdo má nějaký jasný program, kde je napsaný, skutečně budeme dělat tohle. Ale jestli se to taky plní. No. To je taky, ale další věc taková, říkáte ty volby, ta hodně velká část teda našich posluchačů a vůbec lidí na Facebooku a na těch sociálních sítích píše, tak my jsme nevolili ČSSD, protože jsme nechtěli, dostalo 7% hlasů a vládne nám tady stejně jako vládlo předtím, když měli těch hlasů, já nevím, 20%. Na co tedy ty volby jsou, když se k moci stejně dostanou ty hajzlové, který my jsme tam nechtěli? No, co s tím, pane poslanče? Někdo jim to tam hodit musel. Že jo? No 7% je no, v podstatě stranička pidi, mají 15 poslanců. No, samozřejmě. A vádnou. O tom není žádná diskuse, že jo? Ale je otázka jiná, že jo? Protože to je ten bájný telefonát, který údajně podle té redaktorky z Tageszeitung obdržel premiér Babiš, když jednal vlastně o tom, že by udělal jednobarevnou vládu a že by vládnul satolerován KSČM a SPD. V našem případě to bylo výměnou za plnění našeho programu. Ano. Říkali, budeme to tolerovat, když náš program bude ve vládním programu a budou tam data, kdy prostě ty zákony musí být odhlasovaný. Jo? No a pak dostal telefonát a během 4 hodiny otočilo 180 stupňů a Susanům nadspal i to, co nechtěli. Takže
se můžeme jenom domnívat prostě, co zatím asi bylo, ale je to prostě já tak. Já se zeptám, jestli by nebyla už na čase iniciovat změna volebního zákona. Vy máte v programu, SPD má v programu přímé volby a odvolání politiků. O odvolání politiků se vedou velmi vzrušené debaty, bych řekl. Ale aspoň s lidmi, kterými jsem se bavil, kteří mají do politiky co dočinění, politologové, analytici a tak dále, tak za určitých podmínek se nebrání té přímé volbě s tím samozřejmě, že by ten přímo zvolený, dejme tomu starosta nebo primátor, stejně jako prezident, by měli mít tím, že mají mandát od lidí, trochu větší pravomoce. No, víte, kdo první prosazoval přímou demokracii tady u nás po roce 89? Teď si nepamatuju. Václav Havel. Václav Havel tvrdil, že by měly být zrušeny strany a že by měla být občanská společnost. No. Ale velmi krátce, protože potom viděl, že by ho lidi nezvonili, to je jasný. Ale pokud já vím, tak se dneska skloňuje jméno Tomáše Garrigua Masaryka ve všech pádech. Proč? Ten by se divil. Ten by se divil, ale proč nevyužít zkušenosti první republiky? Tam odvolatelnost politiků byla. Nebo nevyužít zkušenosti Spojených států, kde se volí přímou volbou, nejenom starostové, primátoři, ale i šéfové policie a soudci. Já si myslím, že ve Spojených státech bychom našli spoustu inspirace, velmi zajímavé, protože nejenom volba soudců a starostů a takových, ale taky časové omezení jejich mandátů. Ano, ano. Mají tam úžasný zákon FARA. Ano, od 38. roku platný. O neziskovkách financovaných ze zahraničí. Zahraniční agent. Zahraniční agenti a takové. Tam si myslím, že by ty inspirace byla spousta. Konec konců ani ten plot na mexických hranicích není tak nezajímavý. No, to bychom měli mít tady taky. Ale vraťme se teď na závěr. A spolupráce policie a místních gard vlastně, při jeho ochraně. Teď se zeptáme, vrátíme se zase teď do současnosti a do toho, co nám teda hrozí. Sami jsme se, teď jsme se shodli, že na ty globální pakt o uprchlících máme 10... Já bych ještě se vrátil, jestli dovolíte, k té Istanbulské smlouvě, aby si lidi nemysleli, že to je jenom o gréviu. Tak jenom bych vysvětlil trošku těm, kteří oni nevědí, o co jde. Istanbulská smlouva je údajně, nebo je stavěná jako úmluva na ochranu žen proti násilí a domácímu násilí. A na prvních stránkách argumentuje různými formami násilí s tím, že je zapotřebí tyto ženy chránit a že je zapotřebí se o ně starat a prostě, že musí být trestné a nevím, ženská obřízka a takové záležitosti, vynucené sňatky a mladistvé nevěsty a podobně. Jenomže když to čtete dál, tak potom se to celé začíná otáčet potom do toho feministického zvráceného vnímání světa o tom, jak vlastně jsou viní muži a chlapci, které je zapotřebí od malička vychovávat, aby věděli, jak se správně mají chovat multikulturně a genderově vyváženě. A v podstatě dá se říct, že smlouva je prosáknutá určitou nenávistí vůči mužům a na konci dochází k vytvoření toho dozorového, a já říkám sankčního orgánu Grevio, což je správně genderově vyvážený orgán, který se skládá z 12 žen a 3 mužů, jestli si dobře vzpomínám. A jeho členové mají doživotní imunitu nejenom na to, co říkají a dělají, ale také na svá zavazadla, auta a obydlí. Doživotní. To nemá ani prezident, to snad má jenom nějaký padišách na východě. A členské státy nebo signatářské státy budou povinny na svých územích zřídit organizace, které budou kontrolovat plnění právě těchto dohod, zda někde nedochází k násilí.
Zajímavé je, že současně to obrovským způsobem motivuje udavačství a dokonce dochází k prolomení lékařského a advokátního tajemství, protože kdokoliv se dozví, že někde dochází k nějakému násilí, anebo se jenom domnívá, že by tam mohlo dojít k násilí, tak okamžitě musí všeho nechat a běžet to nahlásit. Takže tím pádem jako základy právního státu, ke kterým patří jako i ochrana soukromí ve formě toho lékařského tajemství a advokátního tajemství, tak samozřejmě dostává pořádně na frak. Jo. A grévio je v podstatě všemocné, protože skutečně jeho moc může docházet tak, že vám může kontrolovat úplně všechno, může přijít k vám do domu, když vás obviní, že jste stloukl děti, tak vám je odeberou a už je taky možná nikdy neuvidíte. Jo. A je to prostě obrovská zase past na lidi a já tomu rozumím tak, že když někdo bude protestovat proti migrantům, tak na něj vletí grévio a sebere mu děti. Ano. Jo, ano. Že to je prostě nátlak na to, jak umlčet oponenty, protože v určitý moment, když všechny tyto smlouvy, o kterých jsme se bavili, začnou platit, tak v podstatě už našich pravomocí jako národa, jako státních orgánů zbude hodně málo. Přesně tak. A navíc, takže, pokud tak, mám informace, pane poslanče... Všechno to jde za Sobotkou, za vládou sociální demokracie a ANO. Ano. Jo, to je zapotřebí říct, aby každý věděl, kdo za to může, protože potom, když mluvíte s někým, kdo vám řekne, že je volil, tak musíte tohleto omlátit vo hlavu, protože to jsou strůjci toho neštěstí, který se na nás valí a který my se snažíme zastavit, SPD. Ale je toho prostě moc, je to prostě lavina v obrovských balvanů, která se valí dolů, právě aby to všechno stihli do toho půlky května. No a to je, tam se jedná o to, že nemusí být přijato všechno, stačí k čokoliv z toho, ano. A ono se to v podstatě je to propojené. Ale já jsem nedávno četl... Překrývá se to jak šupiny na hadově. Ano, jsem četl, že třeba v Norsku se ztratili tisíce dětí, o kterých nikdo nikdy už neslyšel. Zkrátka se ztratili. A byly tam i dohady o tom, zdali nejsou používány na orgány. To znamená, že i v tomto by mohlo hrát roli grévio a podobné, Barnevernet tam. Tak Barnevernet, to je takový grévio v malým. Malým, přesně tak. Teďka tam obvinili hlavního psychiatra Barnevernetu, který má asi 200 000 případů rozhodoval. A je to těžký pedofil. Takže jsem zvědavý, jestli celých těch 200 nebo kolik jich bylo tisíc případů budou projednávat znova. Ale právě s tímto objevením toho pedofila, tak se tam vyskytla informace o tom, že se tam ztrácejí děti a nikdy je nikdo nedohledá. Protože oni nejsou, a to jsme neřekli, to grévio a ty neziskovky, které vlastně zvíří, nejsou povinni nikomu říkat, kam ty děti se dostaly. Že jsou nedohledatelné. Je to hrozné. Tak tuto informaci já jsem nevěděl, nemůžu ji potvrdit ani odmítnout. To bylo psané, to bylo v tisku. Mainstreamovém tisku. Nevím. Ten případ s tím psychiatrem, jo, o tom, že se ale ztrácely ty děti v takových počtech, jsem neviděl. Vím o kauzách samozřejmě Michalákových a podobných, ale že by docházelo k něčemu takovému, tak o tom nemám informaci. Tady jenom záznamy české policie za posledních, já nevím, asi 15 let se nikdy nenašlo ztracených asi 3000 dětí. A to byl záznam policie České republiky, když jste tam taky absali to, prosím, taky na mainstreamu. 3000 dětí, to je strašný počet. Strašný počet. Za 15 nebo jestli za 9 nebo za 25 let, to nevím, neberte mě za slovo, co se týče těch let. A 3000 dětí se ztratilo za nějakou užitou dobu. To bylo 200 dětí každý rok, prosím vás, to je si jenom, že se teď nedávno jsem četl, že policie po 30 letech uzavřela případ ztraceného, ale asi 33-letého chlapce. Takže ztrácejí se děti. No víte, tady, když už jste u těch dětí, tak samozřejmě já nemůžu si nevzpomenout na tu
na tu aféru teď, jak běží ve sněmovně diskuze na téma, jestli manželství pro homosexuály, jo nebo ne, případně jejich možnosti adopcí. Jo. Já jsem mluvil, jestli odbočím teda na chvilku od tématu těch mezinárodních... Já bych to nechal po přestávce, pane poslanče. No, tak já to aspoň nahodím do přestávky, o čem mají přemýšlet. Že poslední, mluvil jsem s ředitelkou jednoho, dřív se tomu říkalo kojenecký ústav, teď se tomu říká nějak jinak, že vlastně poslední adopci dělali před 2 lety, v roce 16, než začal platit nový občanský zákoník, který v podstatě to natolik zkomplikoval, aha, že už to není možné. Jo. A teďko vlastně ty homosexuální páry požadují, aby měli právo adoptovat. Jo. Ale když tu adopci nejsou schopni udělat ani normální standardní páry, tak jako být homosexuál přece není žádný privilegium. Asi jo, tady u nás. Budeme se o tom ještě popovídat. Takže vážní posluchači, vy už píšete dotazy, tak po přestávce budete moct i volat panu poslanci. A my si teď dáme pár písniček a ve čtvrt na 9 se budu těšit ovšem naslyšenou. Karla Kryla se musel stáhnout, protože máme po přestávce a jelikož máme tady hodně SMSek, tak hned začneme, pane poslanče, s těmi dotazy. A jinak můžete volat na telefon 731 720 756 samozřejmě. Tak hrnaně. Hrnaně, ano, jdu na ně. Tak, dobrý den. Liberalismus je odnoží osvícenského křesťanství ve všech zemí, se v průběhu 18. a 19. století chopil moci násilím jeho mladší odnož je socialismus. Robert Skladna, co vy na to říkáte? No, na to snad se ani nedá nic říct. Je to pravda. Já si myslím, že to, co se považuje za liberalismus dnes, je už ten ultrasocialismus. Oni taky tvrdí, abych řekl, to... přešli jsme od Stalina k Trockému. Trockému, ano. Taky tomu hodně říkají, že tady vládne neomarxismus v podstatě. No, to asi nevím. No, s tím nesouhlasí třeba pan Josef Skála. Nicméně, tak to je marxista, ten by to měl vědět. By to měl vědět, že jo. Dobrý večer, pane Vladimíre, pane Kobzo, mám za to, že situace v Evropě se tak vyhrotí, že možná ani k Europolova aerovobám nedojde. S pozdravem a přáním hezkého večera přeje Leoš Budský. No, tak, to by se Evropské komisi hodilo. Přesně tak. To je přesně to, co dělá Porošenko teďka na Ukrajině. No, to bychom neměli připustit. No ale jak to udělat? No, minimálně u nás ty volby musí proběhnout. Aby byly uznané Evropskou unii. Aha, tady mi paní Marie opravila. To nebyl Pavka Korčagin, ale Pavlík Morozov. Tak no, máme. Aha, správně. Ano, správně máme. Děkujem. Máme. Ano, Pavlík Morozov, děkujem, paní Marie. A ten Korčagin, to byl kdo teda? To byl nějaký ten úderník, já si myslím. Já už nebyl to ten, jak padl před ten kulomet? Já nevím. Já znám Zoju Kosmoděmjanskou, že jo, ale Pavlík Morozov, no ono těch. Tak máme tady telefonát. Dobrý večer. Ježíš, moment, vydržte chviličku. Já tady zapomněl zapnout nahlasitý příposlech, takže hned se tak, teď můžeme hovořit. Dobrý večer, tady je Milan, Severní Morava. Zdravím vás oba panové. Mám jeden dotaz na pana Kobzu. Pokud se týká toho podpisu globálního paktu v Marrakeši, tak vyšel na slovenském portálu jedna zpráva, že existuje dokument, že k tomu podpisu je oprávněna Evropská komise a už to bylo schválené v březnu letošního roku. Neexistuje podobný nějaký dokument, kterým může Evropská komise to samé podepsat i při tom dokumentu o uprchlících v New Yorku. To je všechno. Děkuji. Naschledanou. Naschledanou. Děkuji za ten dotaz. Taky jsem to četl. Konzultoval jsem to s kolegy, konzultoval jsem to dokonce i s kolegy z rakouského parlamentu. Jejich názor byl takový, že Evropská unie není členem Organizace spojených národů, tudíž nemá právo tam cokoliv za kohokoliv podepisovat. Druhý právní názor tady na to je, že na základě Lisabonské smlouvy tam může vystupovat jako zmocněný zástupce nebo něco takového, ale myslím si, že tato varianta je poměrně málo pravděpodobná, když by se o to mohli snažit.
Spíš si myslím, že prostě to budou muset podepisovat ty národní státy. Ano, I když o tom riziku, že to chtěli, nebo že se snažili to takhle vyřešit, je, protože věděli, že proti tomu bude odpor, tak samozřejmě se o tom vědělo. Ale fakt je, že prostě Evropská unie není stát, nemá právní subjektivitu tady v tom smyslu. Ano, to je pravda. Tak telefonista nevydržel, tak mu SMS-ku. Dobrý den. Je třeba najít si na netu definici nenásilného převratu frankfurtské školy, což je takzvaný dlouhý pochod institucemi. To je manuál našeho nepřítele, píše Jiří. Děkuju, podívám se na to. V podstatě frankfurtská škola už je tady dlouho a mnoho našich škol se její v podstatě jakoby jejími tezemi řídí. A to jsou ty různé programy Edison a podobně a je to nebezpečné a opravdu je to tak. Další SMS-ka. Zdravím, pane Kapale, i vás, vašeho váženého hosta. Zřejmě jsem se také malenko přičinil, že Rakousko odmítlo pakt o uprchlících. Psal jsem Kurzovi, Kneisl a Strachemu, který v proslou později narazil na vtipné facebookové troly, co je obvinují, že jsou Serešovi hoši. Jelikož bojují i za naši vlast, můj dotaz. Jak to vypadá u vás? Odmítneme i tento druhý pakt o uprchlících, co se paktu o migraci týče, zamezí se tomu, aby nikdo neodletěl do Marrakéše, snad již účast je problém. Moc děkuji a zdravím, Petr z Prahy. Tak zaprvé od našich kolegů z Rakouska vím, že to byl právě Kurz a jeho strana, která přehlasovala to, že Rakušani by měli potvrdit ten pakt o migraci, nebyli to svobodní, nebyl to Strache. A co se týče, co bylo to druhý? Zdali se může zamezit tomu, aby tam někdo jel do Marrakeše, ale... Dneska v poledne jsem se ptal pana premiéra, jestli tam tady někdo jede nebo nejede a on mě potvrdil, že tam nikdo nejede od nás. Já jsem to právě hned, jak se o tom jednalo v parlamentu, tak jsem to četl, že tam nikdo nepojede. Takže do Marrakeše ne, ale jak jsme říkali, takže nebezpečí je New York 17. Nebezpečí trvá. Tak tady... Pane Kapal, sloužím u policie České republiky 11 let. Ty čísla ztracených dětí v České republice jsou nesmysl. Já jsem to čet, takže nevím. Naopak v frakci je cirka 90% oznámení o pořešování vyřešeno ještě před vyhlášením. Mohl bych vyprávět řadu příkladů z vlastní zkušenosti, píše Jiří Neuberg. Tak to jsem rád, tak to byl nějaký hoax, který jsem četl, ale já jsem četl, že tam je strašné množství dětí, které se nenašly. Ono bohužel po sítích lítá spousta informací, které mají za úkol právě tím, že vypadají věrohodně, aby je lidi sdíleli a udělali ze sebe pitomce, aby se to potom dalo nějakým způsobem využít. Takže jsem rád, že nám se ozval policista, který to popřel, protože to číslo by bylo strašlivé. No, to jsem říkal, to hrozný počty. Tak ještě jednou děkujeme panu policistovi Neubergnovi. Zdravím vás ve svobodném rádiu i vašeho hosta, poslance pana Kobzu. Zajímalo by mne, jak mohou poslanci vládní koalice hlasovat tak jednotně v případech proti České republice, když přísahají, že budou jednat a hlasovat ze svého vědomí a svědomí. Z toho mi vychází, že tito poslanci jsou bez svědomí a vědomí a že by zasloužili jít kopat rudu do Jáchymova. Naše vrchnost má plnou hubu odpovědnosti, ale neviděl jsem jediného, který by musel něco zaplatit nebo by odstoupil, když něco zkazil. Jak to, pane Kobzo, vidíte vy? Děkuji za odpověď. Pepa z Českých Budějovic. Tak já jako geolog jsem fáral taky nějaký čas. Co se týče toho jednotného způsobu volby, tak když se podíváte teďko, když se jednalo vlastně zase znova o vyhlášení nedůvěry vládě, tak vláda byla tak jednotná, že sociální demokracie musela odejít ze sálu, protože podle mého názoru nebyli schopni zaručit, že budou volit jednotně, tak je radši odveleli. Jo? A myslím si, že zdaleka tak jednotní nejsou. Ale fakt je ten, že my máme v SPD, my jsme jediní, kdo mají v programu to, že chceme, aby politici, zrovna tak jako soudci, byli odpovědní za škody, které napáchají.
Jo, aby není možné, aby soudce někoho zavřel a po 5 letech se zjistilo, že to je špatně a soudce pokrčí ramenama a řekne, tak jsem se zmýlil, jo, a tím to pro ně je hasné. A stát zaplatí nějakou kompenzaci, že jo, tak zrovna tak politik, který udělá špatné rozhodnutí, které v podstatě způsobí velké školy, tak by za to měl být zodpovědný. A tam je ještě jedna taková... Ale jak říkám, SPD je jediná strana, která to má v programu. Vy máte v programu odvolatelnost politiků. Zeptám se, pane Kobzo, než dám odvolatelnost prostor. A trestní odpovědnost. A trestní odpovědnost. A majetkovou. Tak. Zeptám se, než dám prostor posluchačům. Jakým způsobem by se dalo zabránit tomu, že by se určití politici, pokud by byli nuceni přijmout nepopulární opatření, aby nebyli odvoláváni na běžícím pásu. Jaký ten mechanismus by měl být, pane poslanče? Myslíte nepopulární rozhodnutí? Politik, minister financí by řekl, že se budou zvyšovat spotřební daně na pohonné hmoty. A lidi by se namíchli, podobně jako ve Francii, a řekli by tak, a my tě teda odvoláme. No tak v tom případě naše představa je taková, že by bylo vyhlášený referendum a voliči by volili, jestli teda ho tam chtějí, aby tam zůstal nebo ne. A když budou chtít, aby tam nezůstal, no tak prostě skončí jeho mandát a on si bude hledat nějakou jinou práci. To znamená, že by muselo být přijatý zákon o referendum. A to nehrozí zatím. Zatím přistávající koalice nehrozí. Protože pokud na to se ptám, jak se k tomu problému referenda staví vládní strana ANO? Vím o tom, že ODS je proti tomu, sociální demokracie, ale jak se k tomu staví ANO? Tak a premiér? Pokud si dobře vzpomínám, tak se k tomu stavili, abych to řekl, ne radikálně proti, ale rozhodně ne pro. Jo. Oni tam... Je ten návrh, váš návrh, tedy SPD na referendum je zamítnut nebo stále ještě tam sedí v někde nebo leží někde ve sněmovně? Jak to tak tam, jak to teď, tam teď momentálně je tam návrh na přímou volbu starostů. Jo. Ale na to, abychom prosadili prostě referendum, zákon o referendu jako takovým, protože tam je klíčový moment, například referendum o vystoupení z Evropské unie, protože my říkáme, pakliže bylo referendum zapotřebí k tomu, abychom tam vstoupili, které neudávalo žádný kvórum, tam kdyby volili tři lidi, tak ano, to stačilo. Ano, ano, tam nebylo. Nebo kdyby volili tři a z toho dva byli pro, takhle, že jo, ano, tím, ano. Tak to stačilo, k tomu, aby jsme se stali členy. Tak si myslíme, že by mělo být právo i hlasovat o vystoupení. Další dotaz, který tady je častý na SPD, vy jste měli ve svém programu vystoupení z Evropské unie. A samozřejmě vystoupení z Evropské unie podle Lisabonské smlouvy jde dvěma způsoby. První způsob je ten všelidový plebiscit, referendum. A druhý způsob je ústavní většinou obou komor parlamentu. To je jasné. Ale ve svém programu jste neměli vystoupení z agresivního paktu NATO. Proč? Co se týče NATO, tak teď v tento moment naše armáda je, jak už jsme se o tom bavili, změněná na kapesní expediční sbor. Zdaleka není schopná plnit úkoly obrany území a obyvatel České republiky v plném rozsahu. To znamená, nezbývá nám, než se spoléhat na kolektivní způsob obrany a současná situace nedává jinou možnost kolektivní obrany, než je NATO. Což neznamená, že jsme spokojení se stavem NATO. My naopak říkáme, že NATO potřebuje hlubokou transformaci a aby odpovídalo současným hrozbám, protože mít tady ozbrojený pakt, který funguje tak, že se chystá na války, které už byly a nezohledňuje války, které budou, nehájí vnější hranici Evropské unie, v podstatě funguje do značné míry jako agresor, jako okupant, tak tam samozřejmě si myslíme, že tam je velký prostor, co by se mělo změnit.
Máme představu k tomu, aby se NATO vrátilo k té původní funkci, kterou mělo mít, a to znamená obranný pakt v rámci Atlantické zóny. Atlantické zóny, ale podle generálního tajemníka Jense Stoltenberga by NATO mělo posilovat své zahraniční mise, to znamená agresivní války, které vůbec odporují té dohodě při vzniku ve 49. roce. Já jsem nezažil, nebo nepamatuju si, a opravte mě, pokud se mýlím, ale že by NATO muselo bránit některý členský stát. Ani v jednom případě jsem to nikde nezaregistroval. Ale za to jsem zaregistroval, že u všech amerických agresivních válek fungují jednotky NATO, včetně našich vojáků. No, to jsou věci, se kterými my nesouhlasíme, protože my říkáme, že ten pakt by měl plnit v první řadě obranou funkci. A nesouhlasím taky s rčením, jak se říká, že v Afghánistánu, že se bojuje za Prahu, protože to je úplný nesmysl. Stačí se podívat, jak vyrostla produkce opia za posledních 17 let, co trvá vlastně ta akce trvalé svobody, nebo jak se to všechno jmenuje, takový ty znosný názvy. Protože Talibán vítězí, ovládá 2/3 území, pěstuje mák, produkce opia stoupá do neskutečných tisíců tun. Za rok 17 to bylo 9000 tun surového opia. Teď si to jenom představte, to máte 900 desetitunových nákladňáků srovnaných jeden za druhý. To je 9-kilometrová fronta nákladňáků, furt jenom opium, samý opium. Vy jste měl představu, kolik to je opia. Oni asi nic jiného neumějí. A teďko, ne, tam nejde o to, že to neumějí, ale tam jde o to, že tam byl přece projekt pšenice místo máku. Ano, tak pěstovali pšenici, že jo, ve 3000 metrech nad mořem, vyšší vypěstovali, sklidili, zavezli dolů na trh a zjistili, že trh je zavezený pšenicí z Kanady, která byla zadarmo. No tak a tu jejich samozřejmě nikdo neprodal. No tak příští rok zaseli zase máku, protože ten prodají vždycky. Ano. Další dotaz, který tady mám, tak se hned na něj dostanu. Zdravím vás ve Svobodném rádiu. Mám dotaz. Co říkáte, pane poslanče, na to, že Spojené státy hodlají vyslat do Černého moře válečné lodi na pozvání pana prezidenta Porošenka? Ptá se posluchač Jaroslav. No, já jsem někde zachytil zprávu, že, nebo informaci, že pohyb lodí po Černém moři je omezen právě na litorální státy, a co se týče lodí ze třetích zemí, tak to je omezeno tonáží a počtem a dobou, kdy tam smějí být. Takže pokud mě paměť neklade, tak se to vztahovalo, že by tam možná mohl zajet nějaký torpédoborec nebo nějaký malý křižník, ale nemůžou tam poslat nějakou bitevní loď nebo letadlovou loď s doprovodem nebo něco takového. No, že to je vázaný těmato smlouvama. Tak on tam už křižník byl, jmenoval se Donald Cook. A jsme z něj udělali necky. Ale další můj takový dotaz teď. Od roku 1936 platí smlouva s Tureckem, který vstup do Černého moře kontroluje přes Bospor, že všechny státy, které chtějí poslat své plavidla do Černého moře, tak musí požádat Turky o svolení projet jejich územím, to znamená jejich výsostným vodami Bosporem. No, Turecko je členem NATO, takže tam takže je tam přes to trošku jinak. No. Proto jsem se chtěl ptát, jestli tam to, takže tam asi žádný problémy nebudou. Já si myslím, že problém jsou ty smlouvy, které omezují vlastně tu velikost a dobu pobytu těch lodí. Uvidíme. Takhle ještě zeptám se já teď. Nedomníváte se, že to je další eskalace válečného napětí tady na tom území, tedy na hranicích Ruska? No, tak podívejte se, Porošenkovi klesají preference, blíží se prezidentské volby, tak samozřejmě ten mimořádný stav, který tam teďko je, tak mu dává obrovské pravomoce, včetně toho, aby třeba ty volby zrušil nebo posunul. Takže určitě se mu to hodí. No, on vyhlásil stané právo
a vyhlásil to zase taková zajímavost. Jenom v oblastech příhraničních s Ruskem, kde se je ruským mluvící obyvatelstvo většina. Jestli mám správné informace, tak tomu zabránil parlament, aby to bylo vyhlášeno celoplošně pro celou Ukrajinu. Ano, zabránil tomu, ale v podstatě on může to stanné právo prodloužit, tak aby ty volby nebyly, protože když je stane právo, tak se volby nekonají. Já mám pocit, že v tom prezidentském systému, který tam mají, je toto možné. Takže možná, že toto není eskalace válečného napětí, ale spíše předvolební hra. Dobrý. Takže vezmeme další otázky. Tak. Dobrý večer. Cestu vidím v tom, že SPD bude pořád tu dobrou práci v parlamentu, kterou dělá, a dále je potřeba dostat co nejvíce lidí k eurovolbám. I když neúčastní lidé vyjadřují nesmyslnost této komedie stejně jako u Senátu. Ale pokud určitá část společnosti nezačne ignorovat a bojkotovat pravidla hry tohoto zločinného systému, nedojde ke zvratu. Zatím je udržováno k tomu, aby takovému impulzu nedošlo, tedy ke změně v Evropské unii. Ještě je málo lidí v bezvýchodné situaci. Ještě jim je jim dávána falešná naděje. Tak nemyslíte podobně, že by bylo potřeba zavést lidi k televizi, České televizi, a obsadit jí? A to takový gangsterský čin? No, co se týče té ignorace Evropské, Petr se ptá. Ignorace Evropské unie, tak to je asi tak největší chyba, kterou bychom mohli udělat, protože právě proto, abychom mohli ovlivnit dění Evropské unie, tak tam musíme mít prostě svoje lidi, musí tam být zvolený, ty lidi musí jít volit, aby měli jistotu, že se tam dostanou lidi, kteří to myslí s českou zemí a s Evropou dobře. Jo, protože když volit nepůjdou, tak to tam nechávají opravdu jenom těm, kteří jsou tam z toho důvodu, že jim to dává moc, dává jim to možnost nějaký korupce, dává jim to možnost jako si polepšit finančně poměrně výrazně, ale to, co by tam měli dělat, to nedělají. To znamená hlídat opravdu, aby tam neprocházely zákony, které nás poškodí, neprocházely zákony, které budou nadále omezovat naše svobody, protože já si nepamatuju za minulého režimu. Já jsem za něm vyrostl a dospěl a založil rodinu a takový, že by se takovýmto způsobem jako ten režim montoval třeba do soukromí. A? Jako to dělá Evropská unie. Jako to dělá Evropská unie. Já tomu prostě říkám, že to je fašistická nebo nacistické zákony. Tohle jediný systém, který tohle dělá, je islám. A nacisti? Nacisti to nevím. No, vemte si jenom to, že teď Evropská unie a naši to akceptovali, musí podle Lisabonu, vydali nařízení, že každý, kdo bude chtít chovat domácí prasata, tak bude muset oznámit to úřadu, přijde tam komise, která zhodnotí, zdali ten chlívek je dobrý pro prase nebo není. A budou tresty, pokud se bude chovat na černo. Tento zákon... To měli byl, naposledy na cestě, to je pravda. Ne, ještě to zkoušeli komunisti v 50. letech, já se na to pamatuju, ale rychle od toho upustili, protože lidi na to kašlali. A naposledy to měli nacisti a dokonce mi moje babička říkala, že jeden člověk tam u nás z městečka se dostal kvůli zabití prasete na černu do koncentráku a nepřežil to. Takže taky to je takhle. Tak další je se k Skuvemu. Dobrý večer, pánové, posluchači najdou celou Istanbulskou úmluvu k nastudování na internetu na stránce Rovné šance. Děkuji za tento pořad, Milena. Mám takový dojem, že my jsme Istanbulskou úmluvu měli na našich stránkách taky, ale myslím si, že nám ji tam posílal na naše stránky kompletně přeloženou z Zdeněk Jitra. Takže tam je taky, myslím. Já se podívám tady někde. Mám ono, je to o tom napsáno hodně materiálů. No takže, děkujeme paní Meleni za informaci. Rovné šance je tam Istanbulská úmluva. Ale ono to podle výkladu, ten člověk, který si to nebude umět vyložit a nebude tam umět najít ty klíčová slova, tak si řekne, ale ono to opravdu tak špatný není.
Jenomže ono tam je zakomponované. Ano, tam je zapotřebí, že my k tomu máme, jako starší, máme k tomu výborný trénink, protože jsme z minulého režimu zvyklí číst mezi řádky a už si to dokážeme přeložit do reálného života. Protože víme, že v ten moment, jakou moc bude mít třeba grévio, co bude znamenat různé další ustanovení, co bude znamenat, že stát musí financovat ty neziskovky, které budou sloužit tomu gréviu, že vlastně vyplatí. A nesmí je kontrolovat. Je to totéž, jako když, já nevím, kde to, v kterém státě to dělali, že když popravili někoho, tak rodina musela zaplatit Čína. Ty náboje. Čína. Jo, Čína. Ano, Čína. No. Když někoho zastřelili, musela zaplatit kulky. No. Číně. Tady dvěmu další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se? No, dobrý večer, slyšíme se. Tady, tady pan Karel, prosím vás pěkně, měl bych dotaz na pana Jiřího Kobzu. Jistě víme všichni, co je to Istanbulská úmluva, článek 60-61. A je to tam přesídlova o přesídlování rodin, třeba z Afriky, z Asie, asi tak. Ale tak bych se chtěl zeptat, jaký zaujímá názor hnutí SPD, já jsem taky SPD, pochopitelně. A na fiskální pakty, tam je docela dost, když jsem to četl, velký manévrovací prostor. Ano, ano. Kdy se tam může implementovat tyhle si paskvíly, co jsou vlastně migrace a tyhle, asi tak. Ano, máte pravdu a fiskální pakt je podepsán českou vládou. Bohužel. Bohužel. No, ale kauze, jak se to všechno dá anulovat? V kauze fiskálního paktu nás přehlasovala koalice. Jakkoliv jsme bojovali v parlamentu právě proto, aby se nepodepisoval, neschvaloval, protože o co jde v případě fiskálního paktu? Argumenty, že se nás to netýká, protože to je jenom pro státy týkající se eurozóny, je úplně scestný, protože je to v podstatě taková smlouva o smlouvě budoucí. V momentě, kdybychom, nedej bože, teda do toho eura spadli, tak potom celá smlouva toho fiskálního paktu na nás spadne s veškerou drtivostí, kterou to obnáší, s veškerou podřízeností vlastně našeho bankovního systému. A v podstatě jako to je skutečně velmi zrádný dokument. Nejenom to, ale ano, včetně tvorby ano. Státního rozpočtu. Samozřejmě a taky závazku, že budeme hlasovat v souladu s Evropskou komisí a podobně. No. Já tomu velice dobře rozumím a je naivní, tato vláda, pochopitelně pana Babiše, když si myslí, že nepřijmou euro, takže ho vlastně de facto přijmou a pak si soudruzi v Evropě, v Bruselu, nebo jak se to dá nazvat, tak si řeknou, no tak máme stejnou měnu a zavedeme si stejné povinnosti. No, samozřejmě, tak to tam je. No teď konec konců vidíme to, jakým způsobem cvičí ze Salvinim kvůli rozpočtu. Ano, kvůli rozpočtu, přesně tak. Tak jo, díky za názor. Dobře, děkuji vám. Naschledanou. Ano, ale Salvini už, a přitom největší pruser je, když to tak musím říct, že Salvini udělal prorůstový rozpočet s dluhem 2,4% HDP a v Evropské úmluvě je 3%. Hmm. Ale už to, jim to vadilo, proto tam Juncker psal ty dopisy, ale že tam mají Francouzi a Němci přes 3% sekeru trvale, to jim nevadí. Pane Kapale, vy jste si nevšiml, že Evropská komise nebo Evropská unie stojí na tom, že ty největší státy nedodržují své vlastní zákony? Právě o tom proto hovořím, že to nedodrží. Takže, ať už se týká třeba migračního zákona a podobně. Tak tady nám píše Lubomír Ajmut. Korčagin, jak se kalila ocel. A děkujeme. Tak Lubomíre, děkujeme. Já jsem říkal, že to byl Stachanovec nějaký. Tak další SMSka. Dobrý večer, nevím, jestli jste již o tom, co chci se zeptat, nemluvili. Neslyšel jsem začátek. Chci se zeptat, kdo vlastně za jednotlivé státy je ten, kdo podepisuje tu Istanbulskou dohodu. Je v moci prezidenta tomu zabránit, kdyby chtěl. Děkuji za vysvětlení. Eva Stišnova.
Bohužel, já než se Jirka rozmyslí, já, tak já jenom řeknu, prezident v ní nevidí nic špatného a pravděpodobně mi Istanbulskou úmluvu podepsal. Já si myslím, že to podepisují premiéři. Ale já taky myslím si to teď v tento moment. Ano, já si to myslím taky, ale Andrej Babiš se vyjádřil, že na Istanbulské úmluvě nevidí nic zlého. A ve stejném duchu hovořil i prezident Zeman. Bohužel. Tak další dotaz. Mám ještě jeden dotaz na pana Kobzu. Který stát nás v současnosti ohrožuje nebo by nás mohl v blízké budoucnosti ohrožovat, že zatím doposud bychom ještě pořád měli být členy NATO? Za odpověď děkuje Milan ze Severní Moravy. Teď se nejsem úplně jistý, jestli jsem správně pochopil tu otázku. Řeknu to ještě jednou. Pan Milan se ptá, který stát by nás mohl ohrožovat, abychom museli mít kolektivní obranu pod křídly NATO. No. Já taky neznám takový stát. No, my jsme, kromě USA. My jsme v podstatě obklopení členy NATO. No. Takže v tento moment by asi nebylo dobré nebýt členem. Myslíte, že by nás sebrali jako sebrali v 68. ty okolní státy. No. Ne, fakt je ten, že v současné době, aspoň já se tak domnívám, v současné době tady je jenom jeden podle pana generála Pavla nebezpečí Rusko a podle vojenského analytika Martina Kollera ruská vojenská doktrina je čistě na obrané bázi. Takže já si opravdu myslím, že kromě těch ostatních členských států na to okolí by nás nikdo neohrožoval. Já se přiznám, že se necítím ohrožen nikým, ale myslím si, že dokud nevybudujeme svoji vlastní vševojskovou armádu, která by byla schopná hájit území, hranice státu, to znamená vševojskovou armádu, zase tu pozemní v kasárnách s povinnou vojenskou službou, a my máme na mysli takový ten švýcarský model, prostě základní přípravy a potom jednou za rok, dvakrát za rok nějaké cvičení, s tím, že to bude, řekl bych, v uvozovkách povinný, ale kdo nebude chtít, tak se nemusí zúčastnit, ale stejně jako ve Švýcarsku zaplatí větší daně, jo, protože tím pádem to bude muset dělat někdo za něj. A myslím si, že to je způsob, ale samozřejmě jako tuto armádu vybudovat je otázka 10 let. 20. Já jsem se bavil s vojáky a pan Martin Kollér říkal, kdybychom to měli dostat do úrovně armády, která byla v roce 90 tady, tak 20 let. Jsou prodaný objekty, všechno možné, je to strašná práce. Další velmi zajímavá otázka od Jiřího. Dobrý den, nebojíte se, že takzvané žluté vesty jsou řízená opozice, zase nějací studenti Šmídové a tak dále? Ptá se Jiří v té Francii. No, fakt je, že oni už tam ty tři mrtví mají, že jo? Ano. A na rozdíl od nás, kde teda stačil ten mrtvý student Šmíd, co nebyl ani mrtvý, ani student, ani Šmíd, tak tam určitě jsou pokusy, jak to hnutí zdiskreditovat, jak to hnutí prostě převést na to, že jsou to nějaký radikálové, gangstři, extrémisté, ultralevice, ultrapravice. Určitě ty snahy tam jsou, konec konců občas něco podobného zazní i v našich médiích, ale pořád existuje ta statistika nebo ten průzkum, že 73% Francouzů jim věří. Oni taky řekli, ten jejich mluvčí takový, já jsem to tam překládal, teda to tam bylo přeloženo do angličtiny, jak se to čet, že oni nechtějí, aby se tam vyjazovali politici, aby se z toho stala politická nějaká scéna, ale že to je ze spoda lidové hnutí za slušný život a vrácení kupní síly, jakou měli. Já se domnívám, že ty organizátoři těch žlutých vest nejsou řízení. Tam jsou jiné na to orgány. Jestli tomu rozumím dobře, tak ve Francii je panická hrůza, aby se žlutým vestám nepostavil někdo do čela. No, přesně tak. Jeden charismatický vůdce. Ano. Aby se neobjevil druhý De Gaulle. Další otázka. Omlouvám, že jsem původně nepozdravil, tedy dobrý večer, pane Kapala, pane Komsa, pane Jiří, vůbec nevadí.
Mimochodem, dnes na Parlamentních listech je zveřejněný článek s odkazem na bakalářskou práci Univerzity Karlovy z roku 2016 Genderové stereotypy v knížce Ferdy Mravence. A tedy jsem si početl. Je to tak absurdní. A pozor, s pozitivním vyhodnocením ze strany fakulty, kdy je práce invenční a zdařilá. Pane Jiří, já jsem si to taky přečetl a nepobavil jsem se. Já jsem si vzpomněl na sebe a říkal jsem si, no sakra, ty mají ty študáci dneska lehký život. No ale zase, když to vemete, takže Ferda Mravenec byl černý, tak to bylo určitě jako rasově vyvážený. Jistě, asi jo. No nedávno se rozčiloval nějaký poslucháč, on byl 4% podle řeči, že tady pohádky jsou, české pohádky, že jsou genderově nevyvážené, že by se měly zakázat dokonce v jedné pohádce ty zvířátka, nebo brouci zpívali Bílá je krásná. A on říká, že by se to mělo zakázat. Kam jsme to, pane poslanče, dospěli? A tak třeba měli zrovna vycházky. Třeba. Tak pěkný večer, pánové. Pane Kobzo, neměl by někdo z vaší strany seznámit s nástrahami Istanbulské úmluvy pana prezidenta, pokud to již nikdo nezařídil? Odvolatelnost politiku dost nebezpečná. Je to přímo dvojsečná zbraň, pokud je to domysleno do hloubky. Děkuji, Iva. Tak samozřejmě, že to je dvousečné, ale tady jde o jednu věc. My to bereme i tak, že v podstatě politici, kteří budou vědět, že můžou být odvoláni a že můžou být trestně a majetkově stíháni za to, co udělají, tak si budou dávat větší pozor na to, co dělají. Budou víc poslouchat své voliče, protože ti je tam poslali. Já mám určitý problém jako tvrdit, že každý poslanec zastupuje všechny, protože já říkám, že voliči podle procenta, jak si vybrali který program, tak v podstatě tak namíchali i tu sněmovnu, aby tam tyto názory a tento program prostě byl prosazován. Takže samozřejmě všichni říkají, dobře, tak když budou odvolaný politici, tak můžou odvolat i vás. No můžou, když udělám nějakou lumpárnu, tak tam nemám co dělat. Tam je nejenom to odvolání, ale hlavně ta trestná a hmotná odpovědnost, protože podívejme se na pana Kalouska, jakým způsobem, kolik stály padáky, které se pak vyhodili, kolik stálo noční vidění tanku, 13 miliard, myslím, nebo přes 10 miliard to stálo. Ty vrtule do vrtulníku byly taky zdařilý. Ty výměna těch vrtulníků, těch Sokolů za ty MiG-29. No, a tím ztrátila český stát přišel oštělený peníze a nic. Takže takhle to je. A teď, jestli by měl někdo z vaší strany, už jsme o tom hovořili, seznámit pana prezidenta opravdu se všemi dopady a důsledky Istanbulské smlouvy. Protože, jak říkám, on se vyjádřil, že proti tomu nic nemá, že je proti tomu, aby bylo na ženách pácháno násilí. Ale tak proti tomu je snad každý, pro Boha. Ale to máme. Ale od toho máme trestní zákonník. Ano. A tam to všechno je. No ne, tady se otázka je, proč nikoho neseznámil z vaší strany prezidenta republiky? Tak já to prověřím a budu na tom pracovat. Tak. Ale mě celkem jako zajímá jedna možnost v případě, že dojde k podpisu a k naplnění Istanbulské smlouvy, tak jak třeba zástupce Grévia si bude s místním muláhem vyjasňovat, jak se správně bíjí ženy podle předpisu. Ano, to je v Koránu. Ano. A jak budou trestat muslimy za obřízku? Třeba. Protože jsem četl zase, že v Anglii to jde do tisíců. Ano. Těch obřízek, těch mladých holek. To je strašný. To je strašlivý, to je mrzačení člověka. Tak to by mě taky zajímalo. Jenomže jak vidíme, třeba na západě od nás, tak když tam protestují žluté vesty, když protestovali v Německu v Chemnitzu starší lidé a lidé s kočárkami proti migraci, tak se na ně pustili policajti těžkooděnci s vodními děly a slzným plynem. Teď ve Francii taky. Ale viděl jsem záznamy, jak řádili migranti, byli to většinou černoši, teda Afričani, a policie utíkala, ale nejenom couvala, utíkala. No, protože jsou beztrestní.
Tak to je další otázkovému. Dobrý večer oběma váženým pánům. Pane Kobzo, stejně jako nás čekají problémy, pokud zůstaneme v Evropské unii, čekají nás problémy i z NATO. Dokud tam budeme, budeme také považováni za agresory či nepřátelé vůči zemi, kterou NATO napadne. Nešlo by z toho vystoupit, vyhlásit neutralitu, sebrat prachy neziskovkám a posílit armádu? Co se týká Istanbulské úmluvy, tak sluví pana Postráneckého. Chce se mi zvracet. Zdraví Michal z Havlíčkova Brodu. Vemem to postupně. Tak nejdřív, že nás můžou čekat problémy z NATO. Ano. No, problémy samozřejmě nás čekají, protože pokud naši vojáci umírají na druhém konci zeměkoule při plnění úkolů, které s obranou České republiky mají pramálo společného, tak to samozřejmě v pořádku není. Já ještě řeknu jeden argument. Nedávno prohlásil ministr zahraničí Ruské federace Sergej Lavrov, že v případě, že Spojené státy, jak vyhrožují a obvinují z toho Rusko, rozmístí po zemích, členských zemích NATO v Evropě rakety středního a krátkého doletu, které jsou schopny nosit jaderné hlavice samozřejmě, tak tím pádem se stanou tyto země potenciálním cílem eventuálně při vypuknutí války odvetného úderu. To znamená, že pokud naše vláda a v rámci smlouvy z NATO a Lisabonu musíme, tak jestli tady umístí ty rakety středního a krátkého doletu Američani pod rouškou NATO, no tak pak už se nemusíme bát, aby nás někdo napadl, protože tady se vypaříme. No, tak fakt je, že to jsou tak základní věci vojenské, že to nemusel říkat Lavrov. To ví každý, že ano. První cíl jsou radary a potom odpalovací rampy. Ano. To ví každý. Kdo má aspoň trošku nějaké. Ne, já jsem říkal o tom, že to říkal Lavrov proto, že to je důležitý fakt, který Rusáci s tím počítají. Jako. No, samozřejmě jako s tím počítají všichni, že příště pokud se bude válčit, tak se bude válčit tady u nás. Ano, tady v Evropě. No. Tak. Proto se tomu musíme zabránit, že jo, té eskalaci. Musíme, ale jak? No. Když jsme členy NATO. Podívejte se, my jsme byli členy NATO 14 dní. Tehdejší premiér Zeman za 14 dní po vstupu do NATO tak dal souhlas k přeletu amerických bombardérů, které bombardovali v Srbsku školy a nemocnice. Humanitární bombardování, jako to mluvil Václav Havel. Takže je to problém s tím NATO. Já teda jsem zásadním odpůrcem NATO. A další tady otázka byla, jak udělat a sebrat peníze neziskovkám. Tomio tady předevčírem říkal, že původně Babiš řekl, že sebere těm neziskovkám 3 miliardy, začal okamžitě řvát Šimon Pánek z Člověka v plísni a nakonec, že ještě dostane přidáno v rozpočtu na rok 2019, se počítá ještě s většími finančními prostředky pro ty neziskovky. Pro boha, pane poslanče, proč? Tak jak se k tomu stavil SPD? SPD samozřejmě říká od začátku, že politické neziskovky nemají vůbec žádný nárok na státní peníze, že to mají dostávat neziskovky, které dělají činnost pro potřebné, které se starají o bezdomovce, hasiči, záchranáři, prostě a podpůrné neziskovky, které pomáhají prostě lidem, ale rozhodně ne neziskovky s politickým programem. Ano. No. A naopak chceme právě i podle toho zákonu Farah, aby neziskovky, které jsou financované ze zahraničí, a to i nepřímo, to znamená prostřednictvím nějakých místních fondů, které dostávají prostředky ze zahraničí, tak aby to museli deklarovat, aby každý věděl, kdo dostává peníze ze zahraničí a od koho. Přesně tak, jako to je v té Spojených státech od roku 1938, od roku 2015 je to v Ruské federaci a je to i v Izraeli, ale tam nevím od kdy. Tak a další takový názor pana Michala z Havlíčkova Brodu, sebrat prachy neziskovkám a posílit armádu, aby mohla bránit naši republiku.
Tak posílení armády, navýšení rozpočtu, to máme v plánu. Akorát, že se rozcházíme s koalicí v tom, na co ty peníze by měly jít. Protože budovat pozemní armádu je něco úplně jiného, než budovat expediční sbor. Jo, to znamená, my chceme prostě ty peníze, aby se investovaly tady do výcvikové základny, do materiálu, aby se vyvíjely zbraně tady u nás, aby se posílil český průmysl, aby armáda byla odběratelem českých továren a nepoužívali tady dovozová zařízení, nepotřebujeme žádný kasy, nepotřebujeme pandury. Mimochodem teďko byl docela hezký prototyp obrněného vozu vyvinutý Zetoru. Ano, viděl jsem. Jo, takže já si myslím, že tady my jsme pro posílení vojenského rozpočtu, jsme pro posílení armády, jsme pro posílení role armády, jsme pro posílení prestiže armády, ale ne tím, že se budeme účastnit nějakých akcí na druhém konci země koule. A když se nejedná o mírové mise OSN. To je jiná kategorie, ano, musíme říct tady rovnou. Jasně, řada bezpečnosti, když to tam vysvětlí, modré příruby se tomu říká běžně. Poslední otázka, protože máme 21. hodinu. Je to otázka ode mě. To už není od posluchačů. Hmm. Jak se SPD postaví při hlasování o rozpočtu ve sněmovně o předpokládaném nákupu vojenských vozidel Tatra za 40 miliard, myslím, nebo 40 miliard, ano. Milionu, miliard, nevím. Jedná se o hodně vojenských aut s Tatry. Miliard, to 40 miliard. Tak já si myslím, že česká armáda by měla jezdit na českých autech. Takže vy byste to potom podpořili. Určitě asi to budeme podporovat. No. Přesně tak, protože na co tady, my jsme koupili za paní Parkánové ty pantury a v podstatě hodně předraženě. No. Za prvé předraženě, stejně jako letadla Kasa. A lítá ze tří jenom jedno. Možná, že už teď dvě, ale když jsem se koukal na a četl jsem o těch vojácích v Afghánistánu, to je moje další otázka, jak to, že tam nejsou pandury? Oni mají americké vozy, ty obrněné. Jak to, že tam nejsou pandury? Oni mají americké hamvy? Tak to nevím. Pravděpodobně pandury nejsou dělané do pouštních oblastí. Tak na co jsme je kupovali? Škoda, že to není paní Parkánová. To se zeptejte paní Parkánové. Přesně tak. Já bych měl taky jiný názor na to, co pořídit. No. Přesně tak. Jo a ještě poslední otázka. Info o Istanbulské úmluvě na stránce genderové neziskovky Rovné šance nedoporučuji, zmiňuje jen ochranu tak. Info o Istanbulské úmluvě na stránce genderové neziskovky Rovné šance vážení, takže paní Milena se zmýlila. Rovné šance je genderová neziskovka. Tak zmiňuje jenom ochranu žen proti mužům. Istanbul povede i k takovým nesmyslům, jako jsou hrací karty obsahující genderovou vyváženost v podobě Černého Petra a Černé Petry. Zdravím, Rozehnal. Takže, pane Rozehnale, díky, že jste mi řekl, že já to neznám, tu neziskovku nebo ty stránky, ale jestliže to je opravdu genderová neziskovka, tak tam samozřejmě se lže jako v České televizi. Tak, to nebyla otázka, co říkáte na tuto poslední otázku, pane poslanče? Tak já si myslím, že Istanbulskou smlouvu je nutné vidět střízlivýma a řekl bych veškeré ideologie a pomateného feminismu prostýma očima. Protože tam samozřejmě je to celé umně skryté v takovém tom úřednicko-eurospeaku, nebo jak se to dalo říct. Speak podle Orwella. A tam je nutné opravdu jako přemýšlet, co to obnáší v praxi. Ten každý odstavec, když si to přečtete, co to obnáší v praxi. Protože tam je toho spousta, je to zašuměný, jako všechny tyhle smlouvy a deklarace a podobně. Tam je 5 stránek a jsou tam 3 věty, které jsou opravdu ty podstatné. Ano. Jinak nemusíte to číst nikde na žádný genderový webový stránce. Istanbulskou smlouvu, oficiálně přeloženou s Jenkem Chytrou, máme kompletní na našich stránkách. A tam určitě to není jenom psaný tak, aby oblbovala lidi. Tam je to psaný tak,
jak to tam skutečně bylo. Ale jak říkal pan poslanec, bez řádného vysvětlení, bez vysvětlivek, to je těžko pochopitelný text. Takže velmi, velmi zrádný právě tím, že umožňuje různé výklady. Ano, přesně tak. A musí se umět číst mezi řádky, ano, jak nás to učili v minulém režimu. Takže a ještě jednu radu, když to budete číst a budete mít různý varianty, jak, co to bude znamenat, berte ty nejhorší. Berte ty nejhorší, přesně tak. Protože ty jsou pravdivý. Ano. Pane poslanče, díky, že jste si na nás udělal čas. Já děkuji za pozvání. A já bych rád ještě do Vánoc jednou viděl, jestli to půjde. Nevím, jak na tom jste. A to po tom 17. listopadu, teda prosinci, jestli by to šlo, abychom si popovili, že vy jste u zdroje. Já jsem 18. budu v zahraničí, takže potom někdy, potom. Domluvíme se. My se jedná o to, že budeme už vědět, a vy jste u zdroje, vy jste v té Evropské radě, takže budeme vědět, jak to padlo, to jednání v tom OSN. Jo. Tak nebudeme chodit ke Kovářičkovi, když můžeme jít ke Kováři. Já se ozvu. Takže ještě jednou díky za váš čas. Děkuju a přeji dobrou noc. Já taky přeji dobrou noc a pošlu, dáme si takovou veselou písničku Pavla Jarmila, která trochu zvedne lidem náladu. No a potom vás zvu na další pořady Svobodného rádia. Ze studia Beta se s vámi loučí Vladimír Kapal a Jiří Kobza. Naschledanou. Dobrou noc.